Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu se podíváme na tester zdrojů proudu, který jsem už ukazoval nedodělaný v minulém videu, kde jsem natáčel video o testu zdrojů napětí, tak tady na to budu určitým způsobem navazovat a představíme si tedy další krabičku. Toto zařízení je mnohem jednodušší než tester zdrojů napětí, v podstatě je tam jenom MOSFET a potenciometr, kterým se reguluje úbytek na něm. Takže mezi tím, co tester zdrojů napětí má nastavitelný konstantní proud, kterým zdroj zatěžuje, tak tento tester má naopak nastavitelný úbytek napětí a proud teče takový, jaký zdroj dodá. Takže já tady mám takto rozsah od 5,5 do 155 V a můžu tady potenciometrem nastavit, jaký napětí se zde bude protápět, respektive jaký zde bude úbytek napětí, a proud je podle toho, jaký dodá zdroj, a proto je, jaký musí být pojistka, protože kdyby to někdo připojil na napěťový zdroj a nastavil tady menší napětí než na zdroji, tak tam poteče maximální proud zdroje, který by mohl zničit elektroniku tohoto zařízení. Tady máte schéma, je to opravdu jednoduché zařízení oproti testru napěťových zdrojů a v podstatě zde je MOSFET a tady je pak napěťový dělič v podobě potenciometru, kterým se ovládá poměr napětí na gateu. Víme, že MOSFET se začne otevírat při napětí okolo 4 V na gateu, takže tady v podstatě nastavujeme násobek 4 V. To znamená, že když bych to dal na maximum, to znamená, že tady bych měl spojený tento vstupní vodič s tímto odporem, tak tady bude úbytek napětí 4 V, protože v okamžiku dosažení tohoto napětí bude to napětí na gateu a tím pádem se MOSFET otevře. Když bych to dal do poloviny, tak tam bude přibližně 8 V, protože opět tady musí být 8 V, aby tady byly 4, takže to je jakoby napěťový dělič a vždycky při těch 4 V se MOSFET začne otevírat. A tím, že se začne otevírat, tak tady začne protíkat proud a tím on tam udrží to stabilní napětí. Tady pak ještě musí být trimmer, který mi nastavitelné maximální napětí, protože kdyby tady nebyl, tak by se mohlo jednoduše stát to, že by někdo dal potenciometr do úplného minima a pak by se MOSFET neměl šanci otevřít. A šlo by tady dát vysoké napětí, které by ho zničilo. Tady je pak ještě odpora Zenerka, což slouží k tomu, kdyby tady bylo hodně rychle zvýšené napětí, respektive snížený úbytek, tak tato Zenerka spolu s tím odporem to napětí srazí na 15 V, takže MOSFET se sice úplně otevře, nicméně nedostane se na gate napětí, které by ho mohlo prorazit. Takže jdeme si zařízením předvést provozu. Mám tady jako zdroj 250 mA a napětí od 24 do 43 V. Bohužel tady nejsou žádné měřící přístroje, protože jsem chtěl, aby to bylo pasivní a ručičkový voltmetr jsem nenašel, který by byl do 150 V přibližně. A nechtěl jsem, aby to mělo vlastní napájení, takže si nemusíme připojit externí měřící přístroj, případně tu druhou krabičku, kterou ale teďka nemám, ta je v práci. Takže tady se to zapojíme minus. A tady si teďka vezmeme digitální multimetr a s pomocí vhodných kabelů, které já teďka musím najít, si to zapojíme do série. Takže použijeme tento kabel, který má bananek a krokosvorku a tím zapojíme plus ampermetru do zdroje. Pak použijeme tento kabel, který má dutinku a banánek a tím zapojíme minus ampermetru na zátěž. Tak vstup zdroje zapojím přes žárovku a tady teďka nastavíme 28 V. Tak a vidíme, že zdroj dává místo 250 mA přibližně 230, s tím, že to přeskakuje mezi 220 a 230. A to je více než 200 mA, proto už nemůžu přepnout rozsah a zjistit přesnější hodnotu. Takže teď to tady můžu chvilku nechat takto běžet a zjistit, jestli se to bude nějak časově měnit, nebo jestli to tak zůstane a tím pádem, jestli zdroj funguje. Případně bych se mohl ještě dát osciloskop a zkoumat, jestli tam jsou nějaké kmity, anebo jestli zdroj drží stabilní sinusměrné napětí, tak jak by měl. Jak jsem říkal, zařízení je to opravdu velmi jednoduché, takže tady máme desku s elektronikou, která je opravdu malá, tady máme takto trimmer, který je uživatelně přístupný. A z druhé strany je potenciometr, za ten tam deska drží. A následně tady šrouby chladiče, MOSFET a pojistku a konektor. Takže to je všechno, je tam v podstatě pár drátků, je to snadno opravitelné. A to je celá věda tohoto zařízení. To by bylo z tohoto videa všechno, já doufám, že jste se něco nového naučili. A nebo že jsem aspoň někoho z vás inspiroval. Pokud jo, tak mě prosím dejte like, případně zanechte odběr pro další podobná videa.